zemlíčku lapí. Věc je závodná, tak si každý z nás na něj pozor dej. Po zemi ho pěkně podávej. Když dálka až na nás zavolá, kouzelnou sílu má. Dnes tak jak zítra i za týden, náš tým je připraven. Jdeme do pohybu! Bylo by to lepší, kdyby tam byla třeba ta růžová Míšo? Proč jsi nenechal Lukyho tady vlevo? On má rád dopravo. On je tady zvyklý hrát. Že on si bude dávat míče furt do autu, jako před chvíli. Bacha, dívej. No, hraje Luky tady furt, ne? A má rád, že půjde napravo přece. Když tak je přehoď, přehodě. Já si běhá, co založí, jo?
Jdi do toho, Víče Hergot! Lukáši! Maro! Maro! Běž do toho, Míče, proč se na to díváš? Dobře, Vojto, dobře, ještě. Marku, napravo, Luky sem. Dělej. Pojď si tady. Vojto! Nemotej se, Kubo. Ondro, nevadí, pojď do toho. Kluci, vyskočte, budeme a... Šimone, jsi záloha, kam lezeš? Musíš být uprostřed. Marku, začni běhat pro boha. To je tvůj hráč. Nebo spolu, zbytečně. Rozdej to dřív. Dobře, Šimo. Jdi s ním, ale Ondro. Lukáši, míč si přikryj tělem. Ho necháš před sebou, těl se bere. Lukáši, Luky, dej si tam tělo, neboj se toho. Vyhodná zůstává, do zálohy, jo, Milane. Myšte se, když střídá, všichni. Jo, píšte se útoci. Luky, jo, domů, prava. Nemůže z ruky, když to byl out. Jo. Nemůže z ruky, ne. Ondro, je to pomalý! Modrý! Šimone, hraj do lajny, čekáš na místě, až tobě přijde. Ruka. Šimone, ty to nevidíš, že tam je hráč? Další roh. Tome, připrav se. Ondro, dělej! Kam jdeš? Snad není pravda tohle. Ondro, prosím tě, kopni pořádnej roh. To kopněte pryč, kluci, nefud do těch rohů. Marku, jdi do toho, takový vlažný. Šimone, pomož jim. Jirko, dávej to z první, byl tam Šimon volnej.
Toutočte, jeďte dopředu taky. Dobře, Luky, dobře. Ondro, dej to dál, necpi to tak do brány. Rozeběhni se, Tome. Dobře, Tome, výborně. Jdi do něj, Luky, neboj se ho. Tomáši, nesmíš ho nechat sebou. Dobrý, Šimo, nevadí, dej mu to víc do nohy, jo? Marko, vem si hrát, čaj, nemůže hrát. Jsi od něj daleko. Neodkázej od toho balonu. Dobře, Jirko, dobře. To má, tak. Krásně. Pojď. Hela, dobře, dobře, dobře. Ondro, ještě to kopni jednou do něj, udělej mu kliku. Ježiši. Modrý hrajou. Modrý, jdi to šlo od modrýho. Teda od oranžovýho, promiň. Ano, ano, je to modrý. Marku, málo tam běháš, chodíš tam furt jenom. Dej tam pak Karla, vyzkoušej. Ondro, ještě víc. Ondro, co to je toto? Pojď tam. Ondro, mázni to na tu bránu nebo přihráj, ne tohle. Pojď, Luky, pojď se rozběhnu, do středem, jo, jdi do nám. Pojď, Luky, jdi do nám. Tome, zaber, ale. Pošli, Luky, jo. Pošli, Lukáše. Pojď, Luka, Ježík Maria. Jo, nebo sto, vidíš tam Lukáš, jo, krásně doběhu. Dej to, nevymýšlej. My jsme se už mám důl dobít. Šimo, s ním ale. Krištofe, odpoutej se od hráče. Proč si ho hlídaš, když utočíš? Jiro, omluv se. Dobře, Jirko. Kluci, dáme se do pohybu, ať můžete dostat balón. Dej mu to! Marku, jsi za hráčem a je v offsideu. Marku, jsi za hráčem a je v offsideu. Musíš se ukázat do prostoru. Jdi do toho, Marku, nedívej se na to! Jenom tam chodíš zase! Větší bojovnost, Marku. Kluci, ukážem se, hrajeme. Potřebuji, abys pak hrál střed do brany, jo? Šimo! Hrajem! Oně, Krištofe! Pomalu! Dobře, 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 Míšo. Pomalu! Když vidíš, že
branka s tělo na zem. Vnímej tu hru. Nevadí, každý hráče. Střídáme, Vítěz. Vítěz zůstává střed zálohy, jo? Obrany, před obrany. Dobře, Tome. Ondro, hraj! Šimone, nedívej se na ně, ať jdi mu do těla příště! Dobře, mi vesel balon, ale tři dvě klíčky a kluky ti tam šel na levou. Tak mu to dám ještě dovolil do stolu. Mírek byl vlevo, kluky byl vpravo. Jako neříkej mi, že si nemůžeš vybrat, jo, na tu přidávku. A jedeš do dvou hráčů, dáš si dvě klíčky zbytečně, přijdeš o balon. Jsou čtyři hráči radši, to předu a doplní to, jo? Ale rozdávejte ty balony, vozíte, jo, půjde vozíte. Michale, tvůj balon. Dobře. Luky, v klidu, kam jančíš? Zpracuj si to a podívej se, jo? Zbytečně jsi mu dělal aut. Ruka. Tomáši, podívej se a rozehraj, jo? Dobrý. Tome, hraj to radši po zemi. Ondro, ty se máš ukázat, bej před hráčem. Ze země, rozhrávka ze země. Pro balon si běž. Jirko, pro balon si musíš jít. Nesmí být volnej. Atakuj ho, dobře, Šimo. Marku, co tě učím? No. Vojto, na co si hlídáš hráče, Vojto? Když Marek, když útočíš, tak na co si hlídáš hráče? To faul. Vojto, umluvil se. Šimi, choď proti němu, nedívej se, jak zpracovává balón, jo? Můžeš rozehrát přes, kudně. Dobře, Kubi. Dobře. Jirko, proč je volnej ten kluk? Běž, Kubo, ale. Běž, Kubo, zkusuj. Dobře. Michale, vyběhni si a zařu, já ti to dá, jo? Porazí balon. Dobře. A na svoje. Jsi tam, no? Jirko, lepší to musí být. Faul. Dido, to byl faul. Neblázni. Ondro. To byl loktem, odstrčil. No. Tohle pískej, to jsou fauly. On je malej, to je osmička, on je starší. A loktem ho odstrčil. Slyšíš? Pojď po láně, Tome, neboj se. Šimone, neboj se. Mio, rozběhni se na ten balón. On by ti hodil do toho středu, kdybys tam byl, ne za hráčem, jo? Za hráčem! Můžeš zastávat hrát, jakmile máme balón. Střídáme! Střídáme! Kubo, zůstaň, Pavle, zůstaňte ty, jo? Jo, zůstaňte ty. Jenom vypláchni to, moc se nenalivej. Kuba,
Pro balón si musíte jít, pro balón si musíte jít, Mirku! A nemůžem cestu! Cesté, pro balón si můžete jít, nemůžete jít za pultu, do prdele! Ježiš, běž dopředu, Kristofe! Běžíš dopředu, Kristofe, ne? Nebol by offside, když to bylo před vápnem. Kam se vracíš dozadu? A je rozhodčí, tam jak zvali offside, to bylo ještě před kuželama stál. Mirko, musíte si jít pro balón, pro balón. On nemůže rozhrát za půlku, musíte si jít pro balón. Kristofe, běž. Jirko, co to děláš? Kam máš hrát? Do lajny, byl tam všima volnej. Kluci, ta záloha si musí, když Ondra rozehrává na balón, tak musíte si jít pro balón. Než ještě odstupujete až za čáru. On nemůže se půjít, jo? Záložníci. To musím říct, že tam těm hlavním. Dáme to, jeď ještě ruky. Dobře, Tome, dobře. Výborně. Výborně, Tome. Daj, hraj, Tome. Tomáši, jsi dobrý, nevadí, nevadí. Tome, připrav si to, jo? Dobře, dobrý, dobrý. Kluci, kde hráče? Karle, tamhle máš, napravo. No běž, Kristofe, běž. Tam se nechávej to, běž. Nenechej ho hrát, nenechej ho. Já furt s tím, dobře. A ještě furt neskončila práce. Obsahy bacha. Kluci dvě minutky střídat, jo? Jirko, jsi sám, hraj! Jiro, jsi záloha, to byl tvůj hráč. Fau, tyjo. Pane bože. Kluci, ty 11, kolik je let? Řekněte mi to, nechcete ho sundat? Nám tady zraní, to je osmička ten kluk. To je obrovský, neříkej mi, to je šestka tohle. Co? Máš tady děti dost? Proč musí hrát tak velký děcka? Teď to mi zraní nejlepšího kluka. To je osmička. Mu bude teďka 30. Mu bude 10 let teprve. Co? Ale jako tady to je soutěž pro ročník 6-7. Já to hraju s osmičkama. Tak vás jenom prosím, jestli to není šestka, je starší, tak ho vyndej. Prosím tě o to, jo. My jsme všechno prohráli. Vidíš, že hrajeme fotbal, všude prohrajeme. Protože vždycky nastoupí velký děcka, dají nás půlky gól a vyhrajou. Ale já preferuju kluci fotbal, rozumíš, jo? Běž, Mohamed, běž! Běž, Mohamed, běž! Běž, udělá ti buď třeba! Ondro, rozejbej se, neseď tam, jo?
tlačníci, ještě tu nejsou. Dobře, Jirko, dobře. Marta Matáček, Danek Jančák, Baruška. Dobře, Vojti, dobře, dobře. Ještě něco dál. A dobře, já se půjdu tady. Šimona, zaber zpátky! Dobře, dobře! Nevadí, Honzo, dobrý to bylo! Karle, nemáš stav, rozeběhni se, vidíš, že ti bude dát balón, proč stojíš? Vystřídej Šímu, on už nemůže. Dobře, Karle, bojuj! Zabere ale, Marku! Karle, bojuj! Kajo, ale pomož jim! Zůstaneš stát! Ne, mě hrajou, už se vracej, ale někteří to dělají, už jenom někteří. A na to, že oni přivezli velký děti, pětky, tak jsou lepší než asi fotbaloví. No hraju, tady jde nacka. Tak já to zkontroluji. Jak to mám zkontrolovat? Tam žádný konfrontaci nemůžu udělat. Měli by mít soupisku, ne? Luky, zůstaň vepředu, zůstaň vepředu, Luky. Já vím, ale jak to poznám? Zůstaň na půlce, Luky. Na tom, na té fotečce. A do nohy! Tady je. Jaký měli problém ve středu? Kdo? Smažice, kralice. Kralice? Vyhrali jsme tam 3-2. Luky, běž už si! Nevadí, Andro? Pojď sem. Jak jsi na tom? No, to rozejbeš, pak musíš to rozejbat do druhý půl. Já jsem viděl, ten kluk je, prostě mu koukáš, do pasu musíš. Proč tam jdete dva? Proč tam to máš tam lešit? Šimi! V klidu, jo? V klidu. Máte tam Lukáše v útoku, jo? Posílejte ho. Dáči! Polče volné! Tomáši! Já si pro balón, nečekáš jenom vyhrát ten balón k tobě, a pak ti ho vezmou. To musí být ráno, Joko. Aot! Tomáš Aže! Šimu, nedělej tohle, seš útočník. Dobre, dobře. Nebo záložník, teda. Dobře. Tome, hlídej si ho. Stojíte tam, Marku, zase! A díváš se jenom! Maro! Stojíš zase! Pojď si pro balón! Proč nejste u něj někdo? Jak to, že je volný, Hergot? Šimone, proč nejseš u něj? Nekličkujte furt. Dobře, výborně. Pojďem, Luky, pojďem. Jak si hodí malo na zem, už jsi udělal? Ještě 5 minut. Pojď,
neděle, neboj se, jo! Marku, bože můj! No jistě, on je furt za ním a drží ho za rameno, ještě by mu to pískal. Vůbec neběhá zase, tyjo. Pojď to, Lukimu! Pojď to, Lukimu! Jsi zase za hráče, Marku! Jak ti to má dát, když se schováš vždycky za hráče? Šimo, dej mu to do lajny, ne? To je špatně, ale proč jsi o něj tak daleko? To je líp si to zpracovat, ten balón. Šimo, nemáš ho hrozně daleko, toho kluka. Pozerejte si to, kluci, ten balón. Marku, pohni se dopředu, zas tam stojíš a koukáš někam. Marku, nabízím se, jdu do pohybu. Promluv, zase stojíš, díváš se, to samý. Luky, nabídni se. Běž! Marku, zase si stál, díval se, z místo, aby si šel před bránu. Fal. Kluci, balón vemte, Jirko, vem si balón. Dejte mu míč, kluci. Jirko! Marku! Najdi si prostor, proč tam stojíš u nich? Když to Petr Týráč, máš být u něho. Nedívat se na něho. Tomáši, Tome, hraj to po lajně, prosím tě. Nedávej mi to na druhou stranu do lajny. Pojď, když to Petr trošku víc, nehodí to daleko. Napal to do něj, Jirko, ať máš aut. To je těžký, co dělá Luky. A dobře, no. Marku, jak se ti tady chodí zase za hráčema? Proč mu nejdeš pomoct? Dovol na prostor, běž! Maro, tam hraje, proč nejdeš mu pomoct? Stojíš tady za třema hráčema. Začni běhat, Hergot už. Ne! A pojď po laně, pojď po laně. Dobrý, Mirďo, výborně. Potřebuješ si dát? Polaně, pojď, Jirko, polaně, nebo Šima. Už to dej, už to dej. Marku, dej si to na zem a hraj fotbal, bože. Jseš tam úplně sám a dáš to hlavičkou nikomu. Ondro, lepší, to bylo dlouhý. Marku, věčně za hráčem, jsi schovaný. Dobře, Jirko, dobře. Luky! Pojďte si probavu, Jirko.
Tome, jdi do něj, ale! Tomáši! Musíš do něj, do těla! Se tam krčíš zase! Marku, nabídni se, ať může dostat balón. Marku, jsi za hráčem. Šimo, dávej tam to tělo, jak jsem ti říkal. Zas to kopneš do něj a maj balón. Dobře, dobře, Šimone, dobře, výborně. Vem si hráč, Jirko, za tebou! Tomáši, to byla chyba! V klidu, Míšo, v klidu. Dej si míč na zem a hraj. Tomáši, dej se do pohybu. A pojď, pojď, po laně. Marku, zase jdi do balónu, bože můj. Marku, Maro, začni tam běhat, už furt chodíš jenom. Hergot. Zase, Maro, prosím tě, proč se neukážeš, furt stojíš. To je zbytečné. Druhá. Tome, to je moc! Komu? Tomáši, tam nikdo není! Kudy máš hrát? Kudy máš hrát? Hergot! Po laně hrem! Hoši, to jsou chyby tohle, ale! Tomáši, podívej se a dej balón konečně! Tome! Tome! Ondro, ukaž se, já ti může dát balón po laně, Hergot. Do nohy! Thank you.
Lukáši, nestůj tam, hraj! Dobře, Míšo. Jirko, kopni to do něj prudce. Tome, hraj po lajně, prosím tě, nehraj mi přes střed. Luci, proč jsou volný? Foul. To byl foul, jasný! To byl jasný foul. Pane rozhodčí, jasný přijímák, bože můj. Já ti to pak pošlu, já to dám na Google, se na to můžeš podívat. Viděl jsi to, Míšo? No, ty vole. Marku, něco vymysli, to je odkoplý před bránu jenom. Udělej něco fotbalovýho. Tomáši, Tome, zkus to udělat jinak, lepší, jo? Dobře, Jirko, dobře. Au. Můžeš do ruky, Míšo. Šimo, musíš si přebrat ten balón. Vem si ho, zpracuj ho, nemůžeš si ho pustit. Hergot. Duši, běžte do něj! Se na něj díváte všichni! Dobře, Vítě, výborně. Dobře. Ondro, to je těžký mezi ty dva velký. Ztratíš v obraně, taky si to taky dobře říká, jo, Mildo? Čivo, co uvej, ale hejíš, hej, tak, sásej, šile, pusti si to. Mážo, dobře. Marku, hejpni se, zase stojíš. Dobře, kopni to do něj, Jirko, nejjednodušší řešení, neboj se to. Marku, chodíš tam furt jak divák. Běž,
běž, běž. Tome, pojď. Zaběr, zaběr, zaběr. Teď asi si poradí. Pozor na offside. Dobře. Vidíš? Oh, běž, běž, dobrý. Jenom brankář měl balón na zemi, tak hrazerá, dobrý. Dobře, pojďa. Šimon, zdaň, to Šimon, jak už pozdě. Výborně, Váňo, výborně, ještě bojuj. Tomáši, bože můj! Podívej se, kam to kopeš! Po laně máš rád! Zase, ty jo. Tome, hraj po laně, prosím tě, ano? Šimo, dobře, ale už to zjednuš, výborně. Dobře, Šimo, ne, výborně, Šimo. Marku, podívej se! Jirko, to musí jít rána! Každý hráče! Jiří! Ale nedívej se! Jirko, co seš? Tam! Jirko, Jirko, připrav se tady zezadu, jo? Dělej! Dobře, Mirko, výborně! Přidej mu, Kubiš, to škoda. Dobře, Kubiš, dobře. Dívej se na balón, sám. Marku, prosím tě, už něco udělej! Bože! Dobře, dobře, Šimo, výborně. Marku, Marku, udělej něco, jsi útočník, bože můj. Furce bolka. Každý hráče, kluci. Šimo, máš tady volnýho. Proč je volnej ten kluk? Tahej to, Kubi, tahej. Maro, jak bylo dneska na vycházce na hřišti? Prošel ses? Co? Tak si to pus, já ti ho pustím, podívej se na to. Karle, nestoj tam, Karle, běž ty blíž. A před hráče. Připrav si to, Honz. Jeden proti němu, jeden, ne dva. Dobrý, dobře, dobrý nohy. Vidí, můžeš? Jo, Vladu. Pavle, když to pravé
Karle, před hráč čeká, jo. Druhá záloha, pravá, pravá, Pavle. Kluci, proč do něj nejdeš? Tomáši, díváš se, jak zpracovává míč. Do, lepší tu přihrávku. Nevadí. Jodo, přijdej! Pojď, Karle, na svou stranu, Karle, pojď na svoje tady, tady do bránce, pojď! Dobře, Šimone. Kluci, atakovat je, ať nemají čas. Karle, jasný? Polaně, pojď. Karle, pusti to a hraj tam na tu bránu, na druhou, jo? Dobře, pojď. Dobře, Jirko. Tomáši, seš tam, proč se točí zády, Hergo? Výborně, Šimo. Jdi tam, Šimi, neboj. Tomáši, bože můj! Dvakrát promáchne, tyjo. Ondro, ukaž se mu! Kluci jsou volný furt, vemte si každý hráče. Jirko, máš ho většině za sebou, pozor na to. Karle, prosím tě, otoč se a jdi na bránu, jsi útočník, ano? Dobře, Šimo, výborně. V klidu, Míšo, v klidu. Vemte si hráče každej! Stelují tata! Honzo! Nechoď dopřed, dozadu! Nechoď dozadu!
Ukážem se. Dej mu to do nohy. Tomáši, proč nejdeš s ním? Díváš se na něj, jak tam zpracoval balón. Tome, proč si do něj nešel? Díval ses, jak zpracovával míč. Z metru. Hoši, zlepšejte ten hru do těla. Vemte si kady hráče. Ondro, tamhle s tím jdi. Šimo, za tebou. Šimo, za tebou. Šimo, tamhle máš hráče. Přesně ten. Ova, konečně útok. Ondro, začni jaký běhat. A dí, Karle. Kájo, neskákej jak koza. Běž proti němu čelem. Honzo, tam máš Ondru volnýho, dáváš to tady mezi tři, jej. V klidu. Nevadí, ale nevadí teďka. Míšo, vyběhni! Vyběhni, Míšo! Michale! Michale! Proč tam stál tak dlouho? Měl si běhnout dřív? Kusej, tam dejte ty pětky všechny, ať vyrovnáte. Karle, prosím tě, ale zabuj zpátky! Dělej, běž jim pomoc! Au, to byl šlapák. Jirko, v klidu, jo? V klidu. A dlouhej na bránu, nic nevymýšlej. Honzo! Karle, sleduj to, běž víc bráně! Dobře. Honzu vystřídej, on nemůže, Míšo. Honzo, pojď! Roh. Jdi do něj! Proč je furt volnej ten kluk? Dej si to na zem! Ondro, to je špatně, ale! Hej! Ondro, hej! Ondro, 30 dřepů, až skončíme, jo? Tomáši, hraj fotbal, prosím tě! Hraj fotbal! Pojď si dát ještě,
každej hráče! Offside! Jo, vlastně nebyl, promiň, při autu ne. Už je konec, pane Zočí. Kluci, hrajem! Až pískne rozhodčí, je konec. Kolik nastavuješ? Hraďte to! Hráče! Vemte si každej hráče!